Ahoj děti, podíváme se na kapitolu Sčítání 7, plus, odčítání 13, minus, strana 7, cvičení 1. Přečteme si zadání. Podle obrázku doplňte příklady a vypočítejte je. Podíváme se na obrázek. Tak tady máme červenou stavbu, ta se skládá z kolika krychliček. No nebudu to přece počítat po jedné, když umím sčítat. Dole jsou 4 a 2 je 6 a jedna je 7. Tak zapíš sedmičku. Plus tak zase to posčítám. Dole jsou 1, 2, 3, 4. Tady ještě dvě, to je 6. A tady jsou za nimi ještě 3. 6 e, plus 3, 9. Tak počítám příklad 7 plus 9. Tak Matýsek mi tady tu devítku rozložil na tu modrou stavbu na dvě. Tady jsou tři a tady 6 a dvě, nebo 4 a 2, 6, takhle. 6, takže toho využijí. Těmhle sedmi přidám ty tři a mám 10. A plus 6 rovná se 16. Celá stavba obsahuje 16 krychlíček. Zkuste si takovou stavbu postavit sami a podíváme se ještě na tu druhou stavbu. Tak červená stavba 3 a 3, 6 a 1, 7. A ta modrá 3 a 1, 4, 5, 6, ale tahle ta. Nemůže tady poletovat jen tak ve vzduchu. Tam pod ní musí být ještě jedna. Tady u té rozložené stavby to je vidět. Takže ještě jednou. Takže tam vzadu jsou tři, čtyři, pět, šest, sedm. Takže počítáme příklad 7 plus sedm a zase využijí tady toho rozkladu té modré stavby. Sedm plus ty tři, i s tou, co se tam schovávala. Se rovná 10 a tady ještě 4, rovná se 14. Zkuste ze 14 kostiček postavit takovouhle stavbu, jestli se vám to povede.